Dámy a pánové, jestli vás můžu požádat, že byste se posadili, abychom mohli začít. Dnešní debata se navíc také promítá kdesi online, takže o to víc bych vás poprosila, abyste nám věnovali pozornost. Já vás tady všechny moc vítám na další z pořadu, na další diskuzi ze série Žít a zdrav. Jsem moc ráda, že navzdory poměrně divokému počasí jsme se tady sešli v hojném počtu a jsem moc ráda, že dorazili oba naši hosté. Máme tady Táňu Fischerovou, která, mohla se používat poznámky, protože její CV je velmi bohaté, která je herečka, moderátorka, spisovatelka a také politička. Studovala v Brně na JAMu, potom působila krátce v Činoherním klubu, odkud musela odejít a v 80. letech byla herečka na volné noze. Co se týče jejich politických angažmá, tak byla v roce 2002 až 2006 v parlamentu České republiky jako nezávislá poslankyně. Potom kandidovala v roce 2013 na úřad prezidenta. Předsedkyně Helsinského výboru od roku 2013 a politicky angažovaná dáma. Jan Kraus, také několik profesí, herec, moderátor, publicista, režisér, samozřejmě všichni ho známe z pořadu show Jana Krause. Byl spoluzakladatel, nebo je spoluzakladatel Nadačního fondu proti korupci. Takže to jsou naši dnešní dva hosté. Ta diskuze bude mít už tradiční formát, já mám připravenou celou řadu otázek, ale pokusím se skončit tak, aby samozřejmě byl prostor pro vaše dotazy. Já se jmenuji Irena Kalhousová, to jsem zapomněla říct na začátku a budu dnešní večer moderovat. Já tedy začnu vlastně hned u těch vašich profesí. Jak jste se k nim dostali a do jaké míry jste si tu profesi vy vybrali, nebo si ta profese vybrala vás? No, já jsem klasická ukázka případu, kdy profese si vybrala mě, protože jsem jako od dětství nebo jako dítě už hrál. Nejdřív daboval a pak hrál ve filmu a nikdy jsem potom netoužil, já neměl čas potom začít toužit, protože dřív jsem tu práci dělal, než bych mohl po ní začít toužit, taky protože jsem o ní nevěděl. Což tím způsobem determinovalo můj vztah k profesi, já ji považoval za určitou samozřejmost. A když je něco samozřejmost, nemůžete potom snít. Pak jsem v určitém věku začal snít o tom, že bych hrál něco jiného, než co jsem hrál, ale pochopil jsem, nebo myslel jsem si, že to v Československu nikdy nebude. A ta profese mě vedla pak k mnoha nepříjemným zjištěním. Jedno z nich je, že herectví je námezní profese, to znamená, vy o tom nerozhodujete, vy jste najati a pak teda dostanete nějakou příležitost, kterou odvedete a potom, co to odvedete, na tom pracuje například u filmu a v televizi další řada lidí, čili z vás tam toho zbyde velice málo. To mě vedlo k tomu společně ještě s tím, že já jsem nikdy nebyl zaměstnaný, na to jsem hrdý, opravdu, ani hodinu jsem nebyl zaměstnance a už nebudu, to už je jasný. Ale mělo to své úskalí, protože v komunismu byl paragraf příživnictví, což uplatňovali policajti na leckoho a u mě se to teda dalo uplatnit ještě snadněji, i když já měl smlouvy na tu hereckou práci, ale od těch 18 let jsem z toho měl určitý obavy, které se pořád zvětšovaly a taky při každém incidentu s policistama, který jsme měl často, se tvářili objevně, že mají příživníka, takže mě se sice povedlo potom vyjednat s jednou policistkou tady kousek odsud, protože já jsem tady z Letný, že jsem měl v občanském průkazu razítko svobodné povolání. Takže jsem byl teda svobodné povolání. No ale tam byl taky ohromný výkyv, jaksi existenční, že někdy bylo práce dost, někdy žádná. Tady jsem pak s Janou měl rodinu, tak jsem si říkal, že to není možný.
A rozhodl jsem se, když v 85. roce, nebo kdy to bylo, komunisti trošku polevili a dovolili domáckou výrobu, tak jsme se pustili do výroby keramiky, což bylo to nejtěžší, co jsem asi v životě kdy udělal, protože jsem se to musel naučit. Jana byla ohromně šikovná, jako manuálně, to byl ten motiv, proč bychom to mohli dělat, ale jak to vyrábět technologicky, péct a podobně, to vlastně všechno bylo zadání pro mě. Kniha tady na to existovala, jenom jedna slovensky o vysokožárné keramice, to byla jediná keramika, která mě nezajímala. A pak jsem měl ještě časopisy od svého strýce z Ameriky o keramice, ale povedlo se mi, že jsme si postavili sami péc, lépe řečeno nechali jsme si ji postavit. Já jsem si koupil speciální izolační materiály z Británie a myslím, že v té době jsme byli jediný, kdo měl takovou pec v Československu, ale my ji měli na černo, takže jsem se s tím nikdy nevytahoval. A vlastně se nám skutečně povedlo po vysilující dvouletý bitvě se tím živit tak, že jsme se tím uživili. Dokonce tak, že Jana pak začala hrát v seriálu na Ostravsku a já jsem se věnoval jenom keramice a prodeji, kdy jsme to prodávali těm družstvům Zádruha, Úva a podobně. Ale byl jsem z toho šťastný, že vlastně jsem schopný se obejít bez toho herectví. No a pak jsem měl osobní počítač, který jsem měl taky velmi brzo na československý poměry, což poznáte snadno, to se vám všichni posmívají. A po roce 90 jsem si udělal kurz na podvojné účetnictví a daně. S tím jsem začal podnikat a pak jsem s jedním ze svých klientů, který byl od stavební firmy, se zúčastnil konkurzu na stavební veletrh, který jsme vyhráli, ten konkurs, což byl další šok. A tak jsme organizovali dvakrát stavební veletrh tady na výstavišti Expo Construct a vlastně 5 let jsem podnikal. Dá se říct především díky těm počítačům, protože my jsme díky počítačům měli minimum zaměstnanců. My jsme měli 3 počítače a velmi dobrý technické vybavení, ale jenom sekretářku, zatímco vedle nás měli už několik divizí zaměstnanců a byli na to hrdí. A 5 let jsem teda dělal ty stavební veletrhy a zastoupení výstaviště Bologna a Rimini v Česku a na Slovensku. A po 5 letech jsem si z takového stesku napsal hru na Hniličko, kde jsem řekl pár kamarádům, jestli by to nechtěli naskoušet s tím, že to budeme hrát třeba 4krát. No. A tak jsme to naskoušeli v divadle Na Zábradlí. My jsme tu hru ještě sponzorovali s tím mým společníkem, aby tady neměl nikdo žvásty, že vydírám to divadlo, což stejně pak všichni měli, protože o tom, že jsem na to dal peníze, se nikdo nedozvěděl. A já jsem pak řekl tomu společníkovi, že se už do té kanceláře nevrátím. A šel jsem skutečně z výdělků, které byly milionový doslova, na práci, kde jsem měl za náhněličku asi 600 korun a měli jsme ho asi 4krát měsíčně. Takže jsem nějakou dobu žil z těch úspor, z toho podnikání, ale já už podnikat nechtěl a zůstal jsem v tom show businessu. No, Honza jenom připomněl tu keramiku. Já nevím, jestli jste to všechno rozprodali, ale já od vás mám s Janou do dneška obrázek na zdi a je moc krásný, takže mám vzpomínku a doklad na tu dobu a hrozně jsem si toho cenila, že by Honza s Janou dali ten kachel. Já jsem měla trošku jinou tu cestu. Můj táta byl jako mladý v Terezíně a tam začal hrát divadlo. A když se vrátil a nikoho neměl, tak měl jen to divadlo a tak se stal režisérem. A já jsem tudíž od dětství to měla jako něco, co bylo pro mě svět, ve kterém jsem chtěla žít a moc jsem se nechtěla do té reality vracet. Takže mě to herectví vlastně chytlo od toho táty, z té rodiny jsem to dostala. Vlastně jsem od začátku chtěla dělat jenom to, jenom jsem měla trošku problém s tím, že jsem se trošku styděla, což je docela vážný problém, když člověk má vylízt na jeviště. Ale to mě časem opustilo samozřejmě, protože ta praxe vás naučí.
A když jsem se to konečně naučila a dostala jsem se do činoherního klubu, tak jsem byla takzvaně odejita, to už právě přišla normalizace a došla na divadla. Takže jsem šla ještě do divadla Jiřího Volkra, kde mě nabídli společně s mým kolegou Ivanem Vyskočilem, který jsme byli vyhozeni spolu, angažmá. No a tam jsem usoudila po 4 letech, musím potvrdit, že herectví není svobodné povolání a že vlastně nebylo mou metou zůstat celý život v divadle Jiřího Volkra a hrát tam hříbečky nebo prostě něco princezny. Takže jsem odešla na volnou nohu a protože se taky narodilo moje dítě, který potřebovalo péči, tak jsem se vlastně nějaká léta starala o dítě. A všechny ty další profese, který Irena jmenovala, u mě přišly z nouze, protože já jsem z nouze začala moderovat, tehdy to vlastně nikdo moc nedělal, za komunistů to nebyla moc profese a nabídli mi, abych moderovala v televizi cyklickou hudební kroniku, to bylo dění v hudbě. A musím říct, že to vlastně bylo nesmírně zajímavé, protože jsme dělali rozhovory s těmi nejlepšími muzikanty, kteří tady byli, protože až na výjimky v té hudbě ta normalizace se tolik neprojevovala. A tak jsem se stala moderátorkou nechtěně a to mě živilo. Potom jsem měla nějaký problémy, tak spíše milostný, nebo jsem začala psát, takže jsem se stala zase tak z nouze vlastně spisovatelkou a za ní se nikdy nepovažuju, to spíš mě ten čestný titul někdo přidává. A takhle jsem přišla k dalším a dalším profesím, že vždycky se nějak nastavila ta doba, že mě do toho strčila, no a po revoluci se začala otvírat ta sféra pro neziskový sektor, pro občanskou společnost, takže jsem samozřejmě automaticky z části přes svý dítě, z části přes svý záliby k ekologii a tak začala být angažovaná v tomhle neziskovém sektoru. Mimochodem s Honzou jsme se potkali právě ještě předtím v Náhradním divadle. On neřekl, že taky, a ve studiu Bouře nejdřív, kde jsme spolu hráli, a on neřekl, že taky adaptoval Gociho. To bylo moc krásný, jak se to jmenovalo, na Zelený pták. A to jsem se vždycky smála v portále, takže jsem nemohla vystoupit. Ne, já k tomu chci dopovědět, Táňa má klíčový význam v tom, co jsem kdy dělal, právě protože já jsem divadla nechal, když nebylo 18 let, měl jsem ho takhle. Pak jsem si říkal, co bych tak chtěl dělat za divadlo, bylo jasný, že to nejde. Táňa byla u nás na návštěvě a říkala, že bych měl hrát divadlo do studia Bouře. Já jsem jí říkal, že nechci, že divadlo smrdí. A ona mě říkala, že divadlo voní. A teď jsme se hádali, nicméně skončilo to opravdu tenhle rozhovor tím, že já jsem teda ve studiu Bouře začal vystupovat a 2 roky jsme byli studio Bouře, pak jsme s Jirkou Ornestem založili Náhradní divadlo, ale to bylo v roce 89, pak začalo Velký divadlo na ulici, tak jsme toho nechali, ale Táňa je klíčový člověk v jednom mém rozhodnutí a to v tom vrátit se po 15 letech k divadlu. A to já ještě doplním, když už si vzpomněl toho Zeleného ptáka, tak kluci za mnou tenkrát přišli, to byli zakladatelé Honza, Jirka, Ornest a Tomáš Tepfer. A když připravovali tuhle věc, tak za mnou přišli a tak jako se usilovali a říkali, že by pro mě měli takovou hezkou roli, že bych hrála v tom královnu, ale ona je jediná morální v celé té hře, jinak nikdo. A skončí v žumpě a tam okolo ní plavou lejna a ona strašně smrdí. A udělali to tak, že chtěli, aby opravdu to hlediště smrdělo, že když vylezu z té žumpy konečně a volám, děti, konečně jsem osvobozena, tak všichni utíkají, protože ona smrdí. A tak se smáli, tohle mi přidělili. A musím říct, že ještě dneska se tomu směju. Protože vlastně tady jsme v tom cyklu Žít a zdrav, tak já bych se vás teď maličko zeptala na ty vaše rodinné kořeny. Do jaké míry ovlivnili nebo neovlivnili ten výběr vašich profesí, protože samozřejmě svým způsobem, když by vás člověk neznal a jenom by se koukal na statistiku, tak jako umělci a jakožto lidé angažovaní v občanském životě, v občanské společnosti a v lidských právech a tak dále, tak svým způsobem krásně zapadáte.
do toho stereotypu, co si vybírají Židé za profese. Tak se chci zeptat, do jaké míry jste si třeba toho vědomi a do jaké míry ty židovské kořeny si myslíte sehrály jakoukoliv roli v tom, co jste dneska za lidi a co máte za profese? No tak musí sehrát klíčovou roli, když jsou mojí součástí. To nejde jaksi nejen minout, ale to, myslím, má svůj velký význam. Já dneska už na svých synech taky vidím, jakou sílu má genetika v poměru k výchově. To je legrace, ta výchova proti genetice a s dovolením, já si to můžu dovolit říkat, protože já jsem autorem studijní práce, kdy mám 4 syny s 3 ženama, takže tam vidím vliv genetiky na to dítě. A dá se říct, že ta moje studijní práce, vliv matky na kvalitu dítěte prokazuje, že při velmi kvalitním otci matka nehraje žádnou roli, ale není to ještě potvrzený. No, druhá věc je, že u nás jedna věc je samozřejmě nějaký kontext vašeho původu, ale my jsme měli, jak si maminka lpěla na tom, aby jsme všichni chodili do dramatického kroužku. Vůbec ne proto, aby jsme byli herci. Ona měla naprosto jednoznačný požadavek, aby jsme se takzvaně uměli vyžvejknout. Pochopil jsem to asi předloni, to její usilovný přání a říkala vždycky, že nesnáší lidi, co se neumějí vyžvejknout. Já už to mám dneska po ní taky. A je to vlastně elementární nedostatek české společnosti nebo postkomunistický. Ona se neumí vyžvejknout, ta společnost, jednak bylo žvejkání zakázáno, bylo lepší být sticha. Takže to chtěla maminka, tam člověk mohl získat inklinaci k divadlu nebo k dramatickému tomu. Já to teda nebyl, protože já hned v tom dramatickém kroužku jsem pak někde hrál. Ale ty mý sourozenci Eliška chtěla na damu a tu nevzali, takže mírný vliv. Tatínek jediný, co si přál, abychom nebyli herci. A aby jsme nedělali žádný kouš. To teď samozřejmě byl v Osvětimi od roku 1942 a předtím v celý sbírce lágrů. Takže tam ten dopad zprostředkovaně toho židovství byl ten, že já od 6 let jsem o tom všem věděl víceméně a převzal jsem řadu jeho kritérií. Jeho elementární kritérium bylo, že o lidech, u kterých měl pocit, že jima pohrdá nebo že se mu nezdají, byla oblíbená věta, že řekl, ten by nepřežil. A v tom ten by nepřežil nebylo to, že by nebyl šikovný, ale že by mu bylo i štěstí k ničemu. A já už dneska si to taky tajně o někom říkám, ten by nepřežil. No, takže z hlediska psychologického přístupu k dětem jsem dostal nehoráznou výchovu, brutální. Myslím, že každý psycholog by otce odvedl od rodiny našeho za to, jak nás vychovával, ale on nemohl jinak. To byl jeho svět a jeho druhý narozeniny. Bylo to důležitý, pamatuju si do dneška i to, že on se vrátil z lágru, když mu bylo 35. Takže já jsem si do 35 říkal, je to dobrý. Ještě nejsem ve věku, kdy se otec znovu narodil. Po 35 jsem si říkal, ale teďko už je to horší, protože teďko už jsem vlastně opravdu dospělý. Maminka na druhou stranu byla dáma, která měla v sobě taky určitou tvrdost. Byla to žena, která mu dokázala říct, když se koukal na film o povstání pražským nebo něčem a řekl, tohle se mi zdá přehnaný, tak mu řekla, ty buď sticha, ty si sválil šunky v koncentráku, ty nevíš, co se tady dělo. Jo, takže proto říkám, že z hlediska těch psychologických příruček, aby všichni řekli, to je závadná výchova, to dítě bude poškozený. Možná je, ale je šťastně poškozený. Myslím si, že ty rodiče trpěli strašně moc tou dobou, v které žili a my jsme díky tomu dostali něco, co jen tak některý rodiče dětem dát ani nemůžou. Jednak proto, že to vůbec přežili a jednak proto, že to byli rodiče báječní samozřejmě. Ale to židovství bylo tajný. Já byl vychovávaný v rodině, kde se o tom nemluvilo. Tatínek byl z rodiny, která se považovala za
národnostně a občansky českou už od roku 18. Židovství způsobilo v rodině ohromné problémy. Tatínek si bral maminku, která byla z úplně spořádané katolické rodiny ve východních Čechách. A jenom proto, že můj dědeček byl sice katolík, ale vrcholný demokrat, což je překvapivý, ale bylo to tak, on řekl, že proti tomu nic nemá, že má souseda Žida a že jsou výborní přátelé, ale že má jedinou potřebu nebo přání, aby jsme byli vychovávaní katolicky. To otec hravě slíbil, protože neměl ponětí, o co běží. A maminka to vlastně dodržela. Otec ještě kvůli mamince chodil na náboženství v roce 1937 k nějakému katolickému faráři, který mu vysvětloval nový zákon, a otec se vždycky během té výuky zeptal na Hitlera, co si myslí o Hitlerovi, a ten farář mu vždycky řekl, o to se nestarejte, to se vás netýká. Teď si tady probereme prostě nějakou čas. A otec mě pak vyprávěl, a já pak dostal tohle, víte, že mě otec pak vyprávěl, že v Osvětí mi každý den na tom apelu ráno mu hučilo hlavou ta věta, na to nemyslete, to se vás netýká. No, stejně tak jako se najednou vedle něj nějaký vězeň modlil a otec říkal, tam některý v Boha věřit začali, některý přestali, a tenhle, když se modlil, mě to nějak rozesmálo, říkám, proč se modlíš? A on říkal, já bych se potřeboval odsud dostat. A otec říkal, neříkej, já taky, člověče. Tak to vem i za mě. A on mu řekl, to ne, já mám brusinu diamantů v Kalifornii. No tak to považuji za velkolepý vklad, abych řekl, židovství do mýho života. Stejně jako historku, kterou popsal můj bratr v knížce, když přišli Němci do Prahy v březnu 1938, našemu nejstaršímu bratrovi Ivanovi byl měsíc, tak pan Rada Fusek, který vlastnil obchod, kde byl otec šéfem, ho vzal za nějakým bankéřem a ten bankéř koukal, jak jedou ty Němci, a mnul si ruce. A otec se ptal pana Fuska, proč si ten bankéř mne ruce, tak pan Fusek se mu řekl, pánové, ten kurz k marce bude 1:10. To bude fantastický. No a otec pak toho bankéře potkal na Pankráci, když běžel s 2 kbelíkama plnýma hovena a uklous. Ty hovna se tam vylily po té chodbě, pan bankéř do toho spadnul a otec říkal, a mě letěla hlavou ta myšlenka 1:10. Kde byste to nabrala jinde? Ale je to zaplacený jaksi něčím, o čem budu mluvit až potom. No tak my jsme to doma takhle veselý neměli. Možná proto, že moje máma měla velký trauma, nikdy vlastně v životě o tom nepromluvila, co prožila. Tak táta s ní nemohl takhle žertovat. Trošku, když máma umřela, tak se to v něm uvolnilo a napsal krásnou knihu, ale vlastně dokud máma žila, tak se zamkli v takovém zámku, kde se o ničem nemluvilo, takže já jsem ani nic nevěděla a já ani nemůžu říct, jaký vlastně jsou ty kořeny, protože teprve po tátově smrti jsem se začala vlastně opravdu, ani táta o tom nemluvit, zajímat o to, kdo vůbec byl přede mnou, a zjistila jsem, napočítala jsem, no já jsem se s Michalem, s tvým bráchou o tom taky bavila, protože on taky začal o to hledat, jo. Že asi dokonce spolu, ale on to dělá víc, tak hledá ty rodiny. On to dělá líp, ale začalo to díky aplikaci Geny, kam já dal jenom svoji rodinu. A Michal se mě zeptal asi za 2 roky, jestli jsem se tam díval, už jestli tam někdo přibyl, protože tam se můžou ty lidi přidat. A já říkám, nedíval, a on říká, já jsem se tam včera podíval, tam je 120 lidí. A vlastně jsme se do toho pustili. Ale je pravda, že dneska on je tím hlavním architektem rodokmenu a on na to má taky vlohy, on je nějaký profesor, takže nic nedělá, může se v tom hrabat. A protože my jsme jako rodina rozdělení na akademiky a dlažbu. Akademici jsou bratr americký profesor, sestra kolumbijská profesorka, a dlažba jsme Ivan, spisovatel a herec, a já.
ale všimli jsme si, že když jsou větší výdaje, většinou víc platí dlažba. No, tak já jenom se vrátím k tomu rodokmenu, tak já jsem napočítala asi 20 lidí, o kterých jsme přišli, o kterých jsem v životě neslyšela, že vůbec existují, na to, že zahynuli, a u některých vůbec ani nevím jak a kde, u většiny to nevím. Takže se ani nedivím, že oni to prostě nikdy nepřekonali a že o tom nebyli schopní moc mluvit. Zjistila jsem jenom, že oba moji dědečci, jak mámin, tak tátu, spáchali sebevraždu. Ten mámin se střelil a přežil to a zůstal napůl slepej a takhle odešel do Terezína, tak samozřejmě, že zahynul v Osvětimi, to nemohl přežít. Ten druhý si podřezal úspěšně žíly, když zjistil v roce 1938 na dušičky, že nezachrání rodinu, že přišel o všechen majetek. A k tomu chci říct, oni oba, ten můj dědeček z tátovy strany měl zastoupení CAIS tady a byl docela úspěšný, i fotografoval. Takže tam bych trošku řekla, že to fotografování mohlo mít nějaký vliv, jako přece jenom to byla trošku umělecká věc, ale jako obchodník zkrachoval samozřejmě ne svou vinou, protože Němci stáhli kapitál a vůbec vlastně nemohl v tu dobu už dělat nic. A ten druhý dědeček, co se střelil, ten původně měl statek, pak už byl jenom nájemce a pak to nějak prošustroval. A u nás v rodině prý se o tom moc nemluvilo. Takže to je důvod, proč já jsem nikdy nemohla jako Honza podnikat, protože zřejmě to podnikání v naší rodině nebyla nejsilnější stránka. Ale u nás děda zkrachoval jeden. Já myslím, že hodně jich zkrachovalo, protože co mi naši říkali, tak vlastně, když se to ghetto otevřelo a oni mohli najednou jít do té společnosti, všichni byli ty Češi, Masarykovská republika byla jejich a začali zkoušet, co mohli, ale ne každý v tom uspěl. A nejdřív to šlo nahoru, pak se to takhle zastavilo a pak to šlo takhle dolů. A já jsem potom měla pocit, že to trošku kopíruju. Vždycky, když to šlo trošku nahoru, tak se to pak takhle zastavilo a pak mě někdo od někaď vyhodil. Takže možná, že tohle jsou ty kořeny a já jsem si na ně zvykla a nějak s tím v životě počítám, že takhle to prostě je, bude a že to takhle mám vnímat a chápat a vlastně to mít ráda, protože je to můj osud. Já bych tomu ještě chtěl říct, důležitý aspekt toho výchovního elementu byl ten, že otec měřil lágrem všechno. On jak si odmítal ignorovat to, že už nejsme v lágru. Ostatně, já když jsem mu řekl, že nejsme v lágru, tak mu řekl, ale jsme. Ale je to velice dobrý lágr. On byl spokojený jako. A on ty kritéria prostě už nikdy nezměnil, takže na cokoliv ten by nepřežil a podobně je používal a používal je i na mě, když mě říkal, já jsem mu něco vysvětloval a on říkal, ale já ti rozumím, já tě chápu, teď já byl v lágru s řadou řemeslných zločinců, takže já tě empaticky jsem schopný pochopit, nebo když jsem řekl, že bych si chtěl něco koupit nebo podobně, tak vždycky řekl, v lágru byl jeden, ten taky si takovouhle věc chtěl pořídit a pak popisoval dlouze to umírání toho člověka, který měl stejný plány jako já a vyžíval se na popisu toho utrpení. A Ivan zná to samý. Do toho ale převzal některé prvky od Němců, jako od gestapa, takže se zjevoval nečekaně, bez ohlášení, ve vinárně třeba, jednou v noci, kdy já měl pocit, že mám vidiny, protože já tam seděl s holkama uprostřed toho rovného víru a najednou jsem viděl podobiznu svého otce s dýmkou. A protože jsem nevěděl, jestli je skutečný, tak jsem řekl takovým plachým hlasem ahoj a ono se ozvalo nazdar. A do toho do dneška se pamatuju, že šel nějaký kluk ze záchodu kolem něj a řekl mu s dovolením, vole. A mě úplně polilo horko a pak jsem k otci došel a říkám, chceš jít dovnitř jako do té vinárny? A on řekl, já myslím, že spíš ty půjdeš ven. A já jsem se vypotácel ven a říkám, co potřebuješ jako, nebo co scháníš? A on šel, to by vám potvrdil Ivan, on miloval tyhle ty chvíle, kdy nedával pokyn, ale byl 100% přesvědčený, že ho pochopíte. Šel, to znamenalo následuj mě. Takže já šel za ním a šli jsme ke stanici tramvaje, kde jsme stáli sami dva a on mlčel a já jsem pořád říkal, no tak co potřebuješ, nebo proč si takhle v noci, já tam mám ještě jednání a
aby si nemyslel, to nejsou nějaký děvky, to jsou herečky a my máme takový námět, teď jsme byli v nejlepší, když si přišel, je to avantgarda, protože on měl rád F. Buriana, s kterým se znal z lágru a ten se osvědčil v lágru. A tak jsem mu říkal, že takový EF divadlo bychom chtěli dělat a něco. A on byl sticha, pak přijela tramvaj, taková ta noční plná opilců a když jsme do ní vlezli, tak před všema lidma na mě začal řvát, jak Tůr, jak se to chová. Ale on se takhle zjevil v hotelu v Gottwaldově, kdy já spal, teda ve Zlíně, po ohromný pitce vyčerpaný, on vždycky ten moment jako by ho cítil a ráno v 7 mě zazvonil na pokoji telefon, já ho vzal, řekl jsem prosím a tam se ozval jenom pojď dolů. A já jsem pak, a maminka vždycky říkala gestapo, gestapo. Takhle to dělali Němci. No a ty jeho zjevování byly tak strašný, Ivan je zažil taky, že vlastně jste úplně ztratila klid pak. Takže když byl večírek, najednou vás napadlo, není tu otec? Nebo teď by se mohl zjevit otec, jako ta chvíle potom úplně volá. No a on uměl stejně tak přijít jaksi do pokoje, aniž byste o tom věděla a podobně. A pak byla 3. kapitola, to byly rozhovory. Rozhovory byly zásadně postavený na otázkách. On se vlastně pořád ptal. Ale ty otázky byly krajně nevhodné, takže řekl, že půjdeme, teda neřekl budeme, on řekl jdeme. A když člověk říkal kam, tak on šel. Šli jsme do kavárny, v kavárně jsme si sedli, teď to trvalo, než jsme si sedli, než jsem zjistil, do který jdeme, že jo, a tak dále. A když jsme si sedli, než nás obsloužili, a když nás obsloužili, tak on řekl, já jsem pro tebe úplnej debil, že jo. A teď to je hrozně nešťastný, protože já jsem řekl, ne, to ne, jako, to ne, prosím tě. A teďko, ale on nemluvil, že jo, on vás nechal topit v té odpovědi, ne, teď jsem udělal, není debil, ne, to si ani nedovol. A on, jak si to můžeš myslet, teď on mě nechal a pak řekl, no tak, takový průměrný blbec. Ne, to taky ne. Ne, a vlastně mě nechal dotrápit se v tom vyznávání, jak vůbec neuvažuje dobrým směrem, až pak zařval, ale chováš se tak. No a ty otázky byly pořád jedna za druhou, včetně toho, že on s velkou oblibou používal otázku, to traumatizoval všechny nás, že řekl, tobě je jedno, v jakém stavu je máma? A já jsem vždycky řekl, a co je jí? On řekl, ty nevíš, v jakém stavu je máma? Já jsem říkal, no a co se jí stalo? On řekl, ty opravdu nevíš, v jakém stavu je tvoje máma? Já říkám, no ne, ale tak jako, já jsem s ní ještě ráno byla zdravá a veselá a tam pak řekl, je z tebe zoufalá. A vysvětlil mě, že je tak zoufalá, že mi to ani nechce říct. Ona. Proto mi to on statečnej řekl. Čili to byla traumatizace nejtěžšího kalibru, kdy já jsem se vrátil domů a začal jsem buchlovat matku, která se ptala, jestli mi přeskočilo, nebo co dělá. Když jsem jí řekl, co mu dělal otec, tak na něj křičila, že mě oddělá nervově, že máhle metodama, že nejsme v Osvětimi. Otec má v rukou, řekl, ty na to máš lví podíl a odešel, že? No, stejně tak jako oni oba byli takový temperamentní, takže odcházeli jak matka, tak otec. To myslím už tak s židovstvím nesouviselo. Maminka ta odcházela, zajímavý bylo, že říkala, že se jde utopit. My jsme věděli, že neumí plavat, jenom co nás zaráželo, kolik věcí si bere sebou. Že člověk, pak jsem si říkal, že to má místo kamení, teda, že si dávala do tašky tolik věcí. Přitom tak poplakávala a dávala tam diáz třeba a takové věci. A otec ten zase odcházel s tím, že měl závěrečný proslov o svém životě s námi, ale oba se tak do hodiny vraceli a dělali, že jako se nevrátili. To bylo taky.
No a třetí vrchol, ten možná souvisel s lágrem, byl, že otec přestával jíst, to popisuje i bratr. Pokud otec přestal jíst, byla to výzva pro celou rodinu, že jsme v životním ohrožení. Nejet, protože zuřil, a tím, že nejet, zuřil ještě víc. Já mám to samý. Já, když mám hlad, tak mám takový vztek, že na dotaz, jestli mám hlad, říkám, že ne. Jako ze vzteku. Když se tak blbě ptají, tak ne, teda. A on to měl taky a tam se posílala nejmladší sestra, Kateřina, který maminka nachystala na takovej táce, pamatuju hliníkovej všechno pro, co to byl velký výběr, otevřela jí dveře a poslala jí s tím jídlem za otcem ke stolu a protože Kateřina byla nejmladší, tak otec k ní trpěl takovou opičí láskou, říkal jí žabičko a ona, když mu to přinesla, tak my jsme šmírovali tou šmírou, jestli jako přijme potravu. Protože to bylo první dobrý znamení. Když řekl vypadni, tak to byla úplná katastrofa. Ale maminka nám pak vždycky vysvětlila, jaký kontext to má s lágrem, jídlo v lágru a podobně. Čili já jsem svým způsobem polágrová výchova, to je asi specifický, kterou si může dopřát jenom ten, jehož rodiče přežili. Já jsem teď už pochopila, proč ty někdy trápíš ty lidi v té svý show, ty to máš po tatínkovi, to je jasný. Tatínek to dělal i v práci, ale on měl jinou metodu, to mě říkali jeho spolupracovníci. On byl novinář takovej ekonomický a technický a miloval techniku, to já taky miluji. Ale oni mě říkali, že jeho metoda byla, že on dělal úplnýho blba. A že když přijel do nějaký továrny dělat rozhovor s ředitelem, tak viděl, že ta továrna je cukrut. Ale s tím ředitelem mluvil, jako že je ohromnej machr a jak to dokázal a takový. A oni se vždycky hrozně rozpovídali, když viděli takovýho bambulu, tak se rozpovídali, tím mu ještě něco doprozradili a ty kolegové říkali, a pak přišel Drákulův zásah. Přímo do krku a pak mu tam otec vysázel ty své ty. Já tomu tehdy tak nerozuměl, a když jsem byl malej, byl jsem s ním párkrát, protože on chtěl, abych ty technické výdobytky viděl, takže bezvřetenové předení textilních strojů v Ústí nad Orlicí, tam jsem s ním jel, nebo Remosku obdivoval, tam jsem s ním jel. A vždycky mě to ukazoval, ale rovnou dával najevo, že jsou lidi, kteří mají děti, kteří něco takového vymyslejí. A koukal se na mě, když se chystám. No, stejně tak, myslím si, jeden ze symptomů ryze židovských pojmů bylo, když mě řekl, že by koupil auto s podmínkou, že to já zařídím, s podmínkou, že to bude výhodná koupě. Já říkám, tak to je jasný. A říkám, a co by tam měl být za auto? Řekl, to je jedno, musí to být výhodná koupě. A já jsem pak přišel, říkám, tak tady tati prodává tenhle pán, já nevím, Škodovku za polovinu, než co stála před 3 rokama a tak dále. On říká, já jsem ti řekl výhodná koupě. Já říkám, no ale on ji dává za 30 000. Říká, to je pro tebe výhodná koupě. Já říkám, mně se to zdá výhodný. On říká, to se máš ještě co učit. Nikdy žádný auto nekoupil. Protože on chtěl to auto zadarmo v podstatě. A já jsem mu říkal, ve slově koupě si mi lhal. Ty chceš auto zdarma. To nám fakt nikdo nedá. Čili byla tam řada aspektů, bych řekl, který ukazovali na to, že jeho zvyky nebo uvažování je trošku jiný, než byl jistý standard v celém mém okolí. Je pravda, že dneska vidím na svém 18letým synovi určitou regeneraci něčeho, co šokuje i mě. Protože ten teď obchodoval s nějakýma, on chodí do školy, je mu 18 a obchodoval s nějakýma těma jezdícíma prknama v Číně a já jsem přišel do pokoje, protože ráno brzo vstával, aby mohl volat do Číny. A já jsem přišel do pokoje, protože jsem slyšel, jak tam anglicky něco drmolí a bylo mě divný, že tak mění hlas. Tak jsem vešel a ona mě říkala, ticho, já tady teď dělám tebe. A
A on jednal s PayPalem kvůli mému účtu, na který tajně účtoval. A vysvětloval jim, že jeho otec tím souhlasí, že jim ho hned teď dá. A hned na to hrál mě a říkal, že on absolutně souhlasí s tím, aby jeho syn tam měl ten účet. A když jsem se ho ptal, jak může jednat mým jménem, tak říkal, jak? Já to dělám proto, abych tě tím neotravoval. Zavidím sám. Čili je tam něco, co bych řekl, vždycky člověk pozná, že to přišlo odinut, než tady z těch východních Čech. Tak já jsem měla ještě několik otázek na vaše židovství, ale asi už půjdeme dál, protože mám otázky na vás jako na lidi občansky angažované, na lidi, kteří se zajímají o to, co se kolem nich děje. A vlastně bych se vás chtěla zeptat, než se budu ptát na konkrétní věci, jak vlastně vidíte vy tu dnešní společnost, do jaké míry vás třeba ten vývoj zklamal, do jaké míry vás překvapil, anebo do jaké míry jste čekali, že demokracie nás 25 let po revoluci začne nudit a začnou se vlastně tady ukazovat různé směry, které zpochybňují to společenské zřízení, které tady bylo od roku 1989. Já bych dala slovo Honzovi, ale... Ne, já bych dala slovo vám. Já jsem taková zdvořila, ale on je vždycky tak vtipnej, že já to pak už nemůžu dohnat. Můžu mluvit. No, tohle je zrovna taková ošemetná otázka, to se lépe vzpomíná na ty rodiče. Já myslím, že záleží na tom, z kterého úhlu se na to člověk dívá. Samozřejmě, že jako těžko budu litovat toho, že ten režim odešel, že je pryč a z toho budu mít radost vždycky. Ale zase nemůžu říct, že nevidím, co tady nefunguje dnes a že nejsem zase podobně kritická k tomu, co se děje dneska. To mě taky budí pořád se někde angažovat a někde se k něčemu vyjadřovat, pokud se mě teda někdo ptá. Protože pořád mám pocit, a možná to máme zase od těch rodičů, protože to, že oni nemohli nic moc dělat, že vlastně někdo o nich něco rozhodl a oni měli velmi malou možnost obrany, mě vede k té aktivitě, k tomu, že prostě ten život chci mít ve svých rukou a že se chci angažovat, aby ta společnost byla lepší. A to samozřejmě naráží, protože jistě jsou tu lidi, kteří mají pocit, že přece žijeme v tom nejlepším možném světě. Do určitý míry to pravda je, ale málo kdo si uvědomí, že na úkor někoho jiného, že jestli my se máme dobře, tak je to prostě proto, že někdo se dobře nemá. V tom globalizovaném světě prostě někdo na nás vyrábí za šílených podmínek ty nejlevnější trička, které my si tady koupíme. A já, když umrzají bezdomovci na ulici, tak já to prostě nevidím jako, že taková je společnost, tak to tak musíme vzít. Takže po téhle stránce si myslím, že je důležitý, aby člověk se snažil rozumět tomu, co se tady děje, jaký jsou tady proudy, co kdo hraje za hru, i když je to někdy hodně těžký poznat, ale možná, že tohle zrovna mám taky vlastně z těch kořenů, že se nikdy nedívám na povrch, ale snažím se trošku jednak to konfrontovat z různých úhlů a jednak to vidět trošku v širším kontextu a jednak prostě něco dělat a nikdy to nevzdávat, i když je to nepohodlný, protože kdykoliv jde člověk proti moci, tak ta moc se vždycky brání a je úplně jedno, jestli to bylo za komunistů, nebo jestli je to dneska. Zase jsou tu metody, jak vás vlastně dostat ze hry, zbavit zaměstnání. Honza ostatně je v tom fondu, který tyhle ty lidi vyhledává. Takže já si myslím, že takový asi odkaz, který je ve mně, je právě spojený s tím, že ty společenské proudy jsou pro mě důležitý, protože o nás rozhodujou. Že ten soukromý život je málo. Já jsem zrovna dneska, a myslím, že to byl Václav Cílek ráno, jak to vidí, říkal, že má kocoura a že si vždycky ráno ten kocour vleze do vany a kouká se, jak teče voda a to, že máme všichni dělat a vypnout televizi a rozhlas. No jo, ale co když ta voda dojde, na co se ten kocour bude dívat? Jo, a nebo naopak přijde povodeň a kocour mu uplave, prostě ono to úplně nejde, i když někdy to člověk dělat má. Viď, Honzo? Ještě jednu doplňující otázku, než předáme mikrofon panu Krauzovi. Vy jste
kandidovala v roce 2013 na úřad prezidenta a současně když jste byla v parlamentu, tak jste byla jedna z těch iniciátorek zákona o přímé volbě prezidenta. A vzhledem k tomu, že to dopadlo, jak to dopadlo, jste ráda za tuhletu aktivitu, nebo si myslíte, že to možná byla chyba? A taky jste si vlastně prošla tou kampaní, takže máte i tu osobní zkušenost s tou přímou volbou. Já jsem byla v parlamentu v roce 2002 až 2006 a ten zákon o přímé volbě připravovala Hanka Marvanová, ale Hanka Marvanová pak čekala dítě a složila mandát, odešla ze sněmovny a přišel za mnou vedoucí našeho klubu Karel Kýnl a řekl, prosím tě, vem to za ní, to můžeš vzít jenom ty. Oni věděli, že to nikdy neprojde tenkrát. A tak mě tak jako do toho hodili, abych hledala argumenty pro přímou volbu. Takže to byla víceméně náhoda, ale já jsem ty argumenty hledala. Ale potom je pravda, že nikdy by k té přímé volbě nedošlo, kdyby se tam už neposílali pak patrony a nezavírali se lidi a nestráceli na záchodech a kdyby nebylo jasně vidět, že těch 200 poslanců a ti senátoři k tomu jsou ovlivnitelní, že se to děje. Já sama jsem na Hradě byla při té první volbě, to jsem byla poslankyní při první volbě Klause a už tenkrát já jsem byla naivní, já jsem si myslela, že kdož on ty 2 hlasy nemá, jemu asi 2 hlasy scházely a vypadalo to, že to prostě je neprůstřelný, že je nemá. No a pak jsem najednou viděla, pak se i po mně zkoušelo jednu chvíli plazit asi 7 ODSáků, jeden takovej hodnej STBák a říkal, teď vy uděláte takový dobro té zemi, když ho zvolíte. A podívejte se, teď je tu, to už byla kolikátá volba, že jo, bez vládí, druhej mi vyhrožoval. Prostě 7 argumentů a bylo hodně těžký to vydržet, se mnou to teda těžký nebylo, ale viděla jsem ty tlaky, až je měli. A nepochybně v tom byly nějaký skrytý výhody, peníze, funkce. No a v té druhé to bylo ještě horší, takže ono vlastně, když se ta společnost zhorší natolik, že můžete koupit poslance, ale vlastně i lidi tím buštem, tak není žádná možnost dobrá. A v tom je ten problém, že vlastně ta přímá volba, tam zase jsou lidi ovlivnění médií, zjednodušenými hesly, populisty, a někdy i teda tím buštem, který dostanou, nebo gulášem. Takže já vlastně nevidím žádnou možnost, která by byla dobrá. Asi se musíme proměnit my a pak to zase půjde, protože ta představa, že to vrátíme zase do té sněmovny, no tak to pro mě není žádný řešení, když se podívám, jak by to asi vypadalo. No a v té prezidentské volbě já jsem zažila vlastně ty nejhezčí chvíle s těmi lidmi, kteří chtěli mě, protože já jsem do toho šla s tím, že jsem chtěla zaprvé. Já vím, že je to naivní, Honzo, jo, je to úplně naivní, ale já si na tom trvám, že prostě ty peníze to zdeformujou, že prostě pokud se lidi rozhodnou sami a bez peněz, takže a tvoří sami. Já jsem zažila rok 68 a 89, kdy tohle to fungovalo. A ty bys nepřežila. Já to čekala. Já vím, Honzo. To není nic novýho. A já pořád čekám, kdy mě někdo na ulici odstřelí stejně. To má pravdu. Ale to nevadí, ale protože já věřím, že po smrti je taky něco, víš. Je? No. Takže jenom chci říct, ano, nepřežila bych, ale mě to prostě hrozně bavilo říct lidem, že tohle je ta cesta. Tak to byla ta první věc, že lidi začali sami něco tvořit a já jsem potkávala takový ty podobně veselý, nadšený lidi, jako v tom roce 68 nebo 89 a to mělo cenu. A pak jsem přinášela úplně jiný pohledy. Skončím tím, abych dala zase slovo Honzovi, že ne, on je jako, to se uzavře, ale my jsme byli na mnoha a mnoha diskuzích, besedách, pořád jsme se přelejvali ty kandidáti sem a tam a na jedné besedě, myslím, že to bylo na Karlově univerzitě, nám položili otázku, já už nevím teda, v čem spočívala, ale já jsem tam záměrně řekla, že bych si nikdy nevzala podnikatele do letadla. A já samozřejmě vím, že si všichni berou podnikatele do letadla, proto bych nepřežila samozřejmě, a to vím, ale já jsem to schválně tam hodila, protože jsem věděla, že je to zaujme. A taky Miloš Zeman, náš prezident, toho to zaujalo nejvíc, řekl, no, já bych teda podnikatele do letadla vzal, ale jenom ty dobrý. Tím uzavřel. Potom letěl s tím nejlepším z Číny, samozřejmě, ale ta otázka se vlastně vrátila.
Ale on mi ji potom položil ještě v přímém přenosu, když jsme spolu byli ve třech, protože ho to tak zaujalo, že najednou řekl: paní Fischerová, mohla byste mi říct, proč vy byste nevzala ty podnikatele do letadla? A já jsem mu říkala, no protože tím se deformuje ta prostě společnost, ekonomika s politikou dohromady se mají oddělit a ne spolu lobovat jeden za druhýho. A protože by to bylo pro tu společnost zdraví a protože všechny války způsobilo právě to, že všichni jednají v zájmu ekonomických kruhů. A on neřekl vůbec nic, protože nebyl připraven na tuhletu odpověď. Ale Honzo, tak řekni, jasně, že bych nepřežila. Ne, no, já když odpovím na tu vaši otázku, jestli jsem zklamaný nebo nic, já nemůžu být zklamaný z něčeho, co je lepší, než s čím jsem počítal. Já jsem nikdy nepočítal, že komunismus spadne, takže já jsem byl šťastný a z toho, že padnul šťastný, jsem pořád. No ale tak znáte to, když si koupíte nový telefon, tak za 14 dní taky začnete ty nedostatky kritizovat a přijde mi to úplně legitimní. Svoje děti taky, tak nikoho nemáte radši než svoji rodinu a o to více kritizujete. A tak si myslím, že takový vztah má člověk i ke svý zemi. Já to říkám, protože když jsem kdysi psal ty sloupky, tak se mě ptali některých lidí, jestli tady vůbec rád žiju. Ale to je výraz té slabosti místní. To je ten problém, bych řekl. Víte, přímá volba prezidenta se nepovedla, tak zpátky do sněmovny. To má Táňa pravdu, a jakože ty partaje by to udělali dobře, jo? To si fakt neumím představit. Druhá věc je, on prezident by nebyl tak klíčový, kdyby byl silný premiér. Tady se ukazuje, že když má spojení s tou stranou, že je to vždycky zkázat. I Klaus i Zeman, oni pak páčejí půl té strany někam jinam a teď ty straníci, to jsou takový lidi, to je jako laboratorní zvířata. Oni jsou neimunní vůči bacilům, takže se bojí, že pošlete na vzduch a on nepřežije. Takže to myslím, to není ten problém. Já myslím, že jsme podevastovaní tou minulostí, to se nedivme. Kolik let prožijete doma v rodině, tak vy jste odešla studovat v kolika, ve 20? No, tak vidíte 20. My jsme tu tady měli ty svinstva 50 let, víceméně. Ten vliv je masivní. To, že se nemohlo mluvit, dopad je masivní, všeho daleko větší, než jsem si myslel i já. Ta společnost globálně je něčím služebná. Ta přímá volba, stranická volba, mně to přijde jako, pošlete tam Jardu, on se vrátí rozbitou hlavou, že mu to nedali, no tak tam půjdeme všichni a oni nám rozbijou hlavu všem, tak se zase vrátíme, že to taky nevyšlo. Tam je něco, co ta minulost nám taky zarazila do hlavy. Tady všichni reptají, ale nemají moc odvahu na to něco dělat. Nemáme vzdělání na to něco dělat. To je první, co nemáme, je vzdělání. Já když si vzpomenu na svoje vzdělání, a já mám základní, to je katastrofa. Já všechno, co vím, jsou z poloviny lži. Takže já dneska mám teda díky komunistům fantastickou šanci zjišťovat všechno znovu. A tak, jak to asi zhruba bylo. Je to prolhaný všechno, co jsem se dozvěděl. A to teda většinu věcí, co jsem se dozvěděl sám už tehdy. Jo? Proto jsem vždycky žasnul. Já bych možná po revoluci zneplatnil ty ekonomické tituly. Právní taky. Jo, to bylo to, jak jsme pokračovali v právním řádu, jsme navázali na ten komunismus a tak dále. Takže já si myslím, první, co je třeba vědět a přiznat si, že jsme tím poznamenaný daleko víc, než jsme si mysleli. Jsme tím poznamenaný do svého vlastního morku kostí. To není ve vzduchu svinstvo, to jsme my, sněmovna, to jsme my, to je naše zrcadlo, politici, to jsme my. No a je na nás, jak se z toho dostat. My se z toho nedostaneme, než přes naše děti případně. Protože my jsme dohráli. To je jako hráč, který jde hrát hokej ve 40, je ztracený. V občanském životě není tak ztracený, protože by na ně byly takový nároky závodní. Ale v určitých oblastech nemůže mít tu sílu, nemůže vést, neumí komunikovat. Prostě je diskvalifikovaný, je poraněný a tak dále. Jako ten můj táta viděl pak ten lágr, tak my tam máme kus toho komunismu. Já doufám, že ho v sobě mám minimálně
protože já jsem si vždycky dělal legraci, když mě lidi říkali v komunismu, proč se nenechám zaměstnat, že to je velmi dobrý, že v práci nic nedělají, že si tam vyřizujou svoje a tak dále. A když mě to tak rozmařile půl hodiny říkal, tak já jsem mu říkal, ale sypou vám tam do žrádla v těch závodních jídelnách, to víš. A on vždycky, říkám, no, sypou. A on říká, jak se na to přišel, říkám, to se všude ví. Ale vy to nevíte a taky už jste vykrmelí, tak vy už to jako ani nevnímáte. Ty to žereš rád, oni ti tam dávají ještě, abys na tom byl závislý, ale vy jste pod práškama. Ale obrazně jsem si to myslel. A z mý historie mýho otce, pro mě tam bylo jedno téma ústřední v tom všem. To strašný ponížení. To je pro mě motiv číslo 1. Já můžu umřít, ale nepotřebuji, aby mě před smrtí někdo ponižoval. Tak já jsem si odmala nějak pěstoval, že mě nikdo ponižovat nebude. I za ty moje ostatní mrtví. A i policajt na ulici, když jako chtěl být družný, a řekl, co z plesu, nebo to já mu řekl, co je ti do toho, a už jsme šli na okresek. To přišlo už ponižující, že vůbec se mnou mluví jako se sobě rovný. Tím nechci říct, že jsem se nikdy nikoho nebál, já jsem bál, až se ze mě kouřilo, ale ponižování minimalizovat. A myslím si, že to mě dovedlo do řady těch střetů. Mě totiž ponižuje, pokud na mě někdo dělá podvod, protože si myslí, že jsem blbý. Tak buď ho musím udělat tak, že ho sežeru, a já si pak řeknu, to je velké grázno, ne, že bych ho obdivoval, ale neměl jsem na to. A když blbejček na mě dělá podvod a předpokládá, že jsem ještě větší idiot než on, tak mě ponižuje. Druhá věc je, že jedna z věcí, která mě nejvíc trápí na současném stavu, jsou všechny ty věci, které mě připomínají ten minulý. Mně nic jiného by nevadilo. Ale všechno, co ve mně vyvolává vzpomínku na ten hnusný komunismus, mě dráždí. Protože mě to připomíná, že to ještě není z nás pryč. Že to tady pořád máme a pěstujeme a pořád to má tolik zastánců, že je strašně těžké to porazit. A já jsem v roce 90, já byl šťastný tak, že jsem se rok budil denně ráno šťastný. Že? A já jsem všude hned říkal, tam byli bolševici a tam byl tenhle komundír a už tehdy vždycky někdo řekl slušně, jo, slušně. Hlavně slušně se vyjadřuji. Já říkám, já se vyjadřuju slušně. Já říkám, bolševici, komouši, rudoši, to je slušně, pane. A vy si zvykněte na moje výrazy, protože já tady mám svobodu stejnou jako vy. A vy mě už nebudete určovat, co je slušně. A o tom, to je pro mě pořád. Takže ta korupce, jak se o tom mluví, no to je okrádačka, že jo. To je okrádačka, který všude na světě, jako není země, kde by nebyla. Ale v takový míře, a aby byla ještě politicky legalizovaná v takový šířce, to mě vadí. No tak dělám, co můžu v rámci svých schopností a možností a stejně tak, ale to udělám s každým jednotlivým řemeslníkem. Že? Jako ke mně přijde řemeslník a řeknu, tady potřebuji příčku, kolik to bude stát, on řekne podle práce, já říkám, podle práce, no příčka 4x3. Jak podle práce? On říká, no uvidíme, říkám, co uvidíme? Příčka 4x3, kolik to stojí, neříkejte, že já vím, co na mě bude, to si zvykli kdysi. A pak tam bude žrát, spát, telefonovat, bude tam půl roku a bude dostat půl milionu. No to ne. Řekni, kolik stojí ze 4x3, anebo jdi do hajzlu. No taky, já jsem se zrovna chtěla zeptat, jestli jste se někdy v životě setkali s antisemitismem, ale tak to by asi jo, ne? Jo. Já mu zazdám, protože ty máš ten nos, tak ty jo, já teda méně. Já mám ten nos povankový z východních Čech. Můj otec měl pršák a vypadal jak sedlák od Kolína, odkud byl. Já jsem se s tím setkal jako dítě, že kluci najednou začali říkat židé něco a tak. A já nevěděl proč, ale protože v té době jako jsem to z domova nevěděl. A mě to moc nezajímalo. Za prvé, já byl do takový 5. 6. třídy jeden ze 3 nejsilnějších, takže jsme to hned vyřešili o přestávce. Jakýkoliv věci, které jsem měl pocit, že nejsou jako úctivý. Ale víte, čím větší budete mít úspěch, tím víc antisemitismu zažijete. A
Antisemitismus není nic jiného než druh závislý. To nevím, teda to nebudu rozebírat teď, ale já jsem si teda s tím většinou, můžem rozebírat, ale já jsem se s tím většinou jako vlastně nesetkala. Ale je pravda, že jsem o tom začala přemýšlet, když v roce 73 jsem byla takzvaně odejita z činoherního klubu a my s Ivanem Vyskočilem jsme byli vlastně v první várce. Vždycky, když se někde vyhazuje, tak já jdu první. Tak jsme byli první a... Že byste přežila. Protože já vím, oni to vědí. Já to vím. Ale pak šli další a prostě nakonec vyhodili celý ten mozkový trast a Pavel Landovský, když se vrátil z emigrace, tak jednou říkal, vyhodili samý Židy, víš to? A ne, jak to? A teď on jedinej a první mě vlastně k tomu přived, tak Ivan Vyskočil, já, Petr Zkoumal, Leoš Suchařípa, Franta Frélich. Já jsem začala počítat a najednou jsem zjistila, že skutečně asi to tak bylo. A to je právě ten otazník. Já do dneška nevím, proč vlastně nás vyhodili. Jistě, já jsem taky odmítla vstoupit do SSM a to jistě k tomu přispělo, ale ty ostatní ne. Takže možná, že ten skrytý antisemitismus prostě někde fungoval. Protože to, že to ten mladák a ten měl cit a nos pro takovéhle věci řekl, mě vlastně poprvé, a já bych to byla úplně přešla, protože já takhle vůbec neuvažuju. Já myslím, že to nebyl skrytý antisemitismus, to bylo otevřené slovanství, oni si spolu prostě rozuměli. Tak když jsme u toho otevřeného slovanství, tak já bych se vás, pane Krausi, chtěla zeptat. Vy jste se angažoval v té otázce pan Brady a Herman. Jaké jste na to měl reakce? Já jsem se v tom neangažoval, prostě pozvali jsme pana Bradyho a pana Hermana, protože jsme věděli, že přes pana Hermana máme šanci sehnat pana Bradyho, tak Simona, která zve hosty, to nedělám, já to takhle zorganizovala. A dostali jsme se Simonou ještě nápad, že bude státní svátek, takže pozveme lidi, ať tam každý popřeje. No proč bychom to neudělali, že jo, dělají to všude na světě, tak jsme to taky udělali, no a pak z toho byl bordel, který dělala hlavně Prima, ale abych vám řekl pravdu, já na to koukal s určitým úžasem. Tam jsem právě řekl té Simoně, ať tam nechodí, oni, že bude nějaký jednání, že jsou problémy. Na jednání o problémech já chodím s ústavou a vždycky říkám, že ostatní věci mě nezajímají. A všechno, co je protiústavní, že jsem ochotný bránit i se zbraní v ruce. A tak dělali, co dělali, ale důležité je ten výsledek. No tak já nevím, jestli jim to jako prospělo, to, co dělali, lhali. Já jsem teda byl i tvůrcem té strategie komunikace, nekomunikovat vůbec. Já jsem zakázal všem lidem okolo, aby na to jakkoliv reagovali 2 dny, protože to znám dobře, protože hned po politicích největší nemehla v zemi jsou novináři, to říkám zodpovědně. Nemyslím všichni, vždycky, když je tam měl novinář a řekne, to myslíte jako všechny? Tak ne, všichni ne, tam asi 5 dobrých. No a ty pak začnou dělat, Kraus na to reagoval, oni si začnou hrát ten svůj blame a jde to na úkor toho. Takže já jsem řekl nic, nebo někteří se bouřili, že lidi chtějí slyšet a vidět a já se říkal, lidi nechtějí nic, to uvidíme. A vlastně pak, až když to překročilo určitou fázi časově, tak jsem reagoval Facebookem a sociálníma sítěma na ty lži, krátkým projevem v červeném gaučíku, že to teda, protože pak měli roupy, že to pustili a sáhli do toho. Já jsem totiž jako ani nestihl zkomunikovat, komerční televize to nemusí vysílat. To se plete Hana Marvanová, když říká, že to je proti ústavě a tak dále. Nevím, jestli by Marvanová přežila. Protože to je soukromá televize, ona to nemusí vysílat. A já jsem taky proto byl stichal, jsem si říkal, jak to nevysílejte. Ale ne, že to budete vysílat nějak upravený od vás. Taky o tom byla ta válka na začátku. Oni říkali, že nám to trošku střihnou. A já jsem řekl, ne, my to uděláme. Ono to bylo moc dlouhý, to byla pravda. No ale jako ona to nemusela vysílat vůbec, čili svoboda slova a tak dále bylo úplně
Cestný ten argument. No a potom jsme na to reagovali a oni to teda dali, ale pak když to oni dali večer, tak my jsme to odpodali na YouTube, aby jsme jim ukázali, že jim rádi vyhovíme. Oni 2 dny psali, ať to dáme na web a my jsme to tam dali teda potom, co oni si to naplánovali na večer, aby zase tu sledovanost neměli tak obrovskou. Ale jako mě to překvapilo proto, že bych nevěřil, že na takovou kravinu někdo takhle skončí. Je to, o čem jsem teď mluvil, je to vizitka úrovně té společnosti. A taky oni rovnou předpokládají, že vy zalezete do díry, tak jako oni všichni ale zalezou. Jako co si budeme vykládat? Oni to nedělají ty manažeři a CEO, BODO, nebo jak se to jmenuje, a furt ty příkazy a vzkazuje vám a majitel a takovýhle. Mě asi 10krát už řekli, co chce majitel a pak se vždycky ukázalo, že jediný, kdo o tom neví, je majitel a tak dále. Oni to dělají, protože s tím mají výbornou zkušenost, oni je všude poslechnou všichni. No, když je neposlechnete, přijdete o tu práci, o ty peníze, no, přijdete, no. Ale já tam mám to osvětím vzadu, si říkám, furt dobrý, jo. Furt dobrý, přežiju. Jako, vy máte, nebo mě někdo říká se soucitným výrazem, jak kdyby bylo v metastázi a mám hypotéku a říkal, že si ji neměl brát. Já jsem si nikdy nepůjčil, než na tu pec v komunismu. To je katastrofa mít hypotéku. No, protože ztratím svobodu kvůli podělaný hypotéce. Tak když jsi si bral hypotéku, tak si to nerozmyslel. Ty mi to teď říkáš, že máš nějakou nemoc, kterou já nechytil. Já mám hypotéku a děti a říkám, no, co mě do toho? No, má domek, aby nebyl, tak jako, to si musí každý, a to tady myslím, ještě v sobě nemáme. Že si musíte taky říct, o co chcete hrát, kolik si vezmete sebou. Všechno, nebo nic, nebo chcete přijít a mít tam víc, než jste šla. To si každý dělá sám. No ale my máme v sobě, bych řekl, slokajský, jaksi všeobecnosti hojně rozšířený. Bejte ty vycentírové, proto ty lidi tak obdivují ty zloděje, protože vlastně jak to získali je jedno, hlavně, že to má. Má auťák. Jo? No a protože je tady ochablá, jak si ta víra v Boha, kterou Češi nahradili pojmem za vodou, což je vlastně český termín pro ráj. Jednak je to konkrétní místo, je to za vodou, za druhý je to blízko a za třetí ví se přesně, co tam bude dělat válec, dělat si Živáňskou, čili Češi si ráj udělali svůj, proto nepotřebují Boha, ale mají za vodou termín a oni chtějí být co nejdřív za vodou. Takže náboženství jakýkoliv, včetně katolického a řekl bych, doufám i islámského, který tak neznám a už ho studovat nebudu, připomíná pravidelně, často a opakovaně pojem smrti. Pojem smrti je strašně důležitý. Odmala, když si děti viděli smrt doma, prarodičů. My v rámci moderních technologií jsme to všechno eliminovali, takže já si myslím, že dneska je čím dál víc blbů, který si myslí, že už se to netýká. Nebo se na to zapomíná, že je smrt. A že na náhrobku pak se příjmy, výdaje a takové věci nepíšou. Nebo, jak říkáme my s bratrem, že bychom tam neradi měli, že zde leží muž, který zaplatil všechny účty. Ale pojem smrti vám mockrát v životě pomáhá, si myslím já, dělat ty správnější rozhodnutí. A protože, jak jsem tady mluvil o tom svým dětství, já měl smrt k snídani, k obědu a k večeři. To já taky, to musím říct, že to asi máme. A myslím si, že to je vlastně ten důležitý aspekt. A to číslo otcovo, že jak řekl nejstaršímu bratrovi, že ho má do nebe a bratr byl hrdý, že máme kontakt přímo z nebe, tak vlastně, i když už jsme o tom nemluvili a už mě bylo hodně a pořád jsem to viděl, každou neděli. A ono se v životě budete chovat jinak, když budete uvažovat v kritériích život, smrt, nebo Škodovka Audi. Ale když budete vysvětlovat lidem, nechtějte luxusní zboží, tak budete vždycky vypadat jako idiot. Proč? Proč by měli chtít horší věci? Já taky chci ty lepší. A když budete říkat v intencích, no neumřeš kvůli tomu, budeš to muset zkusit znova, bude to třeba, ale neumřeš. To je pořád ještě výhra.
tak se řada věcí rozhoduje jinak. Proto já, když je mi těžko, tak jsem částečně v lágru. Já jenom doplním ten tvůj pořad, víš. Já když s Honzou jsem jednou, a opravdu to bylo po mnoha letech, co jsme se zase uviděli, ani jsme spolu nemluvili, pač nás tam bylo hodně, pochodovali jsme v té primě, já jsem na něj takhle zamávala, řekla jsem své 3 věty, odešla jsem a druhý den telefon z primy a tam byla paní produkční, říkala paní Fischerová, ono to je dlouhý. A my se moc omlouváme, ale my vás musíme vystřihnout. A já jsem se začala smát, protože já jsem to vlastně celý život zvykla takhle, že vždycky se stříhá. To tebe stříhali naši, jako lidi ode mě. Jo. Protože původně oni by to stříhali, takže tam nebylo nic. A já jsem řekl, že je legitimní to, že to je moc dlouhý, takže my to zkrátíme. A že my jim to předáme v takový minutáži, jakou máme podle smlouvy. Na 48 minut, 52 nebo kolik. A proto ty by ti nevolali. Nevolali. Ne, Já jsem si říkala naši a vaši, já jsem nepochopila, no, který jsou naši, nikdy který jsou naši. Bych řekl, a co je jako, nebo co? Tak to byli naši, co mě vystřihli, a vaši, ale já jsem si říkala, no tak to nevadí, to je dobrý. A pak najednou jsem šla k internetu a zjistila jsem, že je to zakázaný úplně celý, takže prostě ať to vystřihli naši nebo vaši. Večer to nešlo a pak to mělo ty, no, na YouTube to pak šlo celý. Tak teď už víme, kdo co vystřih. A já bych po pár posledních minut samozřejmě chtěla dát prostor vám, takže pokud máte nějaké otázky na naše hosty, tak teď je ta příležitost. A já vám přinesu mikrofon, takže prosím vteřinku. Dobrý večer, Hladký z Akademie věd. Paní Táno, já jsem vás volil, Křížkova teda, tolikrát. Rád bych se vás zeptal, při volbách do poslanských sněmovny, rád bych se vás zeptal, prosím vás pěkně, budete kandidovat opět v prezidentských volbách? To je první otázka. A druhá otázka je ta, co byste, prosím vás, udělala s polovinou žen, který prostě udělali to, že jste dostali jenom 3,5% a ne 35%. Polovinou žen volitelů, takhle. Kafnut, prosím, ještě tam vzadu je otázka. Aha, tak budou nejdřív otázky a potom budou odpovědi. Jasně, já počkám. Aha. Dobrý den, já bych se jenom chtěla zeptat úplně z jiného soudku, a sice jestli jste se v dospělosti nějak zajímali o židovství, a druhá na oba dva. A jestli, když jste třeba byli v Izraeli, jestli jste tam byli, tak jak jste se tam cítili? Tak já začnu tu svoji otázku. Děkuji teda za přízeň, ale nechystám se kandidovat. Já si myslím, že to teď bude ještě horší. Já si osobně myslím, že tenkrát jsem nějak pronikla, že s tím nikdo nepočítal. Já jsem byla takovou chybou toho systému, že vlastně on se ještě úplně nezavřel a pamatuju se, že když jsem do toho vstoupila, tak vyšel nějaký průzkum veřejného mínění někdy na podzim, kde první byla Zuzana Rojtová a já druhá. A mě to hrozně překvapilo, ale za 3 neděle už to bylo v pořádku, už jsem byla na konci a už to pak vlastně je daný, protože lidi mají pocit, že by ten hlas vlastně propadl. Takže myslím, že teď už je to opravdu půjde o ty velké peníze a že to bude spíše souboj těch velkých, že už jsme se to jakoby i naučili, jak v tom chodit, ale nevím, ráda bych, aby přišlo nějaké hezké překvapení, ale obávám se, že nepřijde. Já jsem řekla, že bych do toho šla jedině tehdy, kdybych měla to 1% ze 100. Kdybych měla pocit, že se v té společnosti něco úplně totálně proměnilo, že je tady najednou jako jiný cítění a jiná objednávka a že z nějakého důvodu, který nejsem schopna teď definovat, je to důležitý. Buď, že není nikdo jiný, kdo by mohl vzít témata, která můžu obsáhnout já, anebo že to z nějakého důvodu prostě by mělo zaznít zase jako hlas v tom spektru. A to si myslím, nevidím žádnou změnu k lepšímu, spíš vidím k horšímu. A ty ženy, no tak nevím, co bych na to řekla, no. Honza ví, tak na to odpoví Honza. Já bych na to řekl, to jsou moderní ženy, ty nevolí podle pohlaví, ty volí prostě podle svého ústa. Tak a druhá otázka byla váš zájem o židovství v dospělosti a Izrael, což je
poměrně zajímavá otázka, na kterou já jsem úplně zapomněla. Tak byli jste v Izraeli, jak jste se tam cítili? Já to vezmu první, protože budu stručná a pak to bude tvoje, jo? Jo. Já jsem v Izraeli nikdy nebyla. Asi protože tam ani nikoho nemám. Máma tam měla strýčka, který ale dávno zemřel, to bylo ještě za komunistů, takže vlastně z tohohle důvodu jsem tam nejela a já vždycky čekám, až mě osud někam zavane. Ale jinak mě je samozřejmě blízká židovská kultura, ty židovský kořeny, často spolupracuju s obcí a jsem tam ráda, ale ne náboženství, v tomhle já jdu svojí cestou, takže samozřejmě, že já nevím, můj táta, který vždycky říkal, já jsem antisemita a vím proč, já jsem s nima musel být zavřený, to se podobá tátovi Honzi, jo. Protože to prostě nebyl výběr, že jo, tam je všechny nahnali a byli tam všechny druhy lidí. Ale přitom strašně obdivoval, vždycky, když někdo dostal Nobelovu cenu, říkal, vidíš, to je náš člověk a byl strašně pyšnej. Tak asi je člověk takhle rozpolcený a tohle v sobě má, takže samozřejmě to vnímám jako něco, co vlastně, na co jsem taky trošku pyšný. No, my jsme to tady zmínili, jedna z podstatných věcí byla, že otec, podobně jako tady tatínek a maminka Táni, nechtěli mluvit otec náš o těch příbuzných svých, kteří tam zahynuli. A vždycky, když jsme o tom začali, tak působilo to, že to ani neví přesně, vždycky říkal, bylo jich hodně, a když jsme se ptali, jak se jmenovali, jak říkal, a to bylo všechno, bylo vidět, že to je nepříjemný a nemluvil. A já, když tady jsem dal to na to geny a teď se tam objevilo těch 120 a pak jsme se do toho s bráchou pustili a my jsme se do toho pustili jaksi maniakálně, tak vlastně při té příležitosti jsme taky studovali ty svoje předky, což je teda velkolepý dobrodružství. A díky tomu, že ten můj bratr je opravdu v tomhle systematik a takovej akademický, tak my jsme našli lidi, kteří jsou přímo spojení s naší rodinou, ať už přímo pokrevně, anebo prostřednictvím sňatků. Jsme jich našli 58 obětí a v loni v létě jsme jim odhalili v Terezíně desku. Když tam přijdete na nejlepším místě. A součástí té kuriozity byla ještě jiná věc, že by hledali ty příbuzní, což bylo něco, my jsme našli některý žijící, že jo, jako děti těch. No a když jsme takhle hledali, tak najednou mě ráno volá brácha z Ameriky, že našel vlastně sestřenici, její fotku s tou mojí loutkou v ruce, s tím Honzíkem z té show. To byla paní Kleinerová, co jsem s ní jel v tom Wintonově vlaku. Já tam měl 3 dámy, s kterými jsem dělal rozhovory a jedna z nich byla moje sestřenice, to jsem nevěděl, a ona taky ne. A v tom vlaku tehdy v té show jí viděli její příbuzný z Hradce, který ji objevili a ona od té doby jezdí do Hradce. A loni jsme se objevili navzájem, takže my jsme jeli do Hradce, kde po nich pojmenovávali ulici. Ale to je takovýhle mystérium. Takže to samozřejmě nás fascinuje a zajímá a s tím souvisí i to hledání a familiánský zákony a tak dále, celá geneze toho židovství a přelom, když přišla nezávislost a teďko ten náš děda byl velmi bohatý, ale pak se přestěhoval na sever a tam za rok zkrachoval kvůli počasí a blbý splouvě, to ještě máme v pátrání. Ale je to strhující teda dobrodružství, ale nás hrozně dráždilo, že jako tam je černá díra po těch příbuzných. A když jsme to začali dělat, tak jsme zjistili, že to dělá asi 15 000 lidí na tom genu. Tam to jako denně tam pracují a vracejí tam ty. A když si dneska dáte jméno dědy do Google, tak vám vyskočí, že je na geny. Prostě je. Tak to nám udělalo hrozně dobře. A když jsme to loni odhalili, tak jsme si pak udělali takovou slavnost, že jsme je vrátili z té černé díry zapomnění. No, jinak z hlediska židovství to mě zajímá ohromně, zajímá mě to pozitivní i to negativní. Poznal jsem pár lidí, když jsem se styděl za to, že jsou židovského původu. A pokud je o Izrael, nikdy jsem tam nebyl, ale teďko už je to na spadnutí, protože i ten nejmladší syn už je plnoletý, ale já musím jet se všema
4. Teda ten vlastně nejstarší tam byl, teď přemýšlím, jestli už byl můj jako, jestli už jsem to věděl, to už byl jako přijatý, tak tam byl. Ten tam byl s nějakým zájezdem, ale já bych tam chtěl jet s nima, možná i s tím bráchou Michalem, ten tam jezdí, teď tam zase pojenou, on jezdí na ty stipendia akademický, že jo, oni mu vlastně platí to, že tam dojede a pak jede zpátky. Ale hrozně bych tam chtěl jet a chtěl bych, aby to byl vlastně takovej naučný výlet, takže oni se obracejí na mě, ať já to zařídím a já to budu muset zařídit. No. A sám jsem na to hrozně zvědavý taky. To byste mě mohla zařídit. Vlastně, tak chci se ptat, máme ještě asi zhruba necelých 10 minut, takže poslední série otázek, jestli máte na naše hosty. Už se nikdo nechce nic zeptat. No řekli, že jste čekal. Dobře, no tak já skončím. Pardon, tak jo. Vteřinku dostanete mikrofon. Dobrý večer. Čau. Já jsem jenom chtěl říct, že, a často takhle mluvím s lidmi, který poznám na ulici, říkám, že když tady byl ten listopad, tušíte, no, a kdyby člověk v té době nějak viděl dopředu těch 26 let, řekne někomu, že za 26 let bude nejpopulárnější politik, člověk, který dělal v PZC, jestli podepsal nebo nepodepsal, myslím si, že všichni občany věděli v té době, co asi musí takový člověk, který žije v tom zahraničí, pro tu PZ-ku dělat, jo? A jaký to byl tu člověka. Neříkám lidi, co dělali jako v administrativě tady v Praze, nebo tak kdybych jim řekl, že by byl jako nejpopulárnější, myslím, že by mě ukaměli, nebo nějakým způsobem by mě tam to, co tomu říkáte, vy dva, jak jsme se změnili? Nezměnili, já na to mám velmi jednoduchou odpověď. Ty ostatní se jim znají ještě horší. Já navážu na to, co říkal Honza. Ono vlastně ti bývalí jsou vítězi, protože já, když se dívám na to, jak ty lidi zbohatli a jsou takový weby, kde se na to můžete podívat a mapuje to krok po kroku, jak vlastně přišli k těm velkým penězům, tak to prostě není poctivá práce a jsou tam vždycky temné místa, záhadný zbohatnutí, záhadní sponzoři, tajemný ráje. Takže to, jak někdo přišel k těm velkým penězům, byla jenom velká krádež. A podle toho to vypadá, protože jsou tady taky lidi, jako Honza, jak říkal, vydělal jsem si podnikáním. To jsou většinou ty malí a střední podnikatelé, ale ty velký, já prostě nemůžu věřit vážně tomu, že někdo přišel k miliardám poctivou prací. A podle toho to vypadá, protože prostě nám vládnou lidi, a to jsou ti vládci skuteční, kteří prostě s mravností neměli nikdy nic společného a kteří vlastně nás obrali o ty peníze a teď nás tady sužujou. Ne, ty se musíš naučit věřit tomu, že někdo vydělá miliardy poctivou prací. Jinak je to tvoje vada. To se nauč, protože to možný je. To je jedna věc. Druhá věc je, nemůžeme říkat, oni jsou vítězové a ukradli si peníze. Pán mluvil o tom, že Babiš byl v PZC, byla to nomenklatura vlastně, ale to nesouvisí. Jako ty se vítězem nejmenuješ, ty se vítězem když tak staneš. Jo? Jako říkat vítězové o někom, když vyhrál, můžeš jenom proto, že vyhrál. To, na co se pán ptal, jsou průzkumy veřejného mínění, kde nejoblíbenější politik je Babiš. Ty ostatní se většině zdají ještě horší. To jsou data, ne dojmy. Tečka. Tak aby jsme to odlehčili, tak já většinou, když... Pardon, já ještě musím něco říct. Že by nepřežila. Já táhnu politické školy systematicky. Ale jak říkal, já nepřežiju stejně. Když mám tu možnost moderovat dva umělce, tak většinou má poslední otázka je, jaká je vaše oblíbená židovská anekdota?
Mě občas jednou inscenuje Ivana Chýlková, kdy mě ráno nenalíčená říká, to ti Krauzi přeju. Já mám, táta byl dobrý, já nejsem tak dobrá, taky nemám takovou paměť, ale vím, že asi 3 mi utkvěly. Jedna z nich je, jak přijde pan Kohn a říká panu Abelsovi, tak já jsem dumal o tom, co je život. A já jsem možná na to přišel. Tak, dobře, tak co? No tak, život je jako hluboká studna. A ten se na něj, Abel se na něj podíval, říká, ale no tak to snad ne. No tak ne, no. Já anekdotu jednu řeknu, ale co považuji za důležitý, to jsem neřekl. To mě táta opakovaně klad na srdce, že není prolhanější slogan, než chudoba cti netratí. Jo, tak to bych rád řekl. Tobě řeknu tu anekdotu, protože je pro tebe politicky výchovná. To je, jak Kohn prodává Roubičkovi vagon svíček, pánové to asi znají. Znáš to? Vagon svíček a říká, že jsou to oni Roubiček a jim to dám za polovinu. A on říká, proč? Říká, mám teď jiný obchod, potřebuji rychle hotovost, tenhle vagon stál 1 000 000, já vám to dám za 500 000. Roubíček si nechá otevřít ten vagon, vezme jednu tu svíčku, rozlomí a říká, Kohne, tam nejsou knoty. On říká, Roubíčku, chcete obchodovat nebo svítit? Dámy a pánové, já chci moc poděkovat našim hostům, že přišli a velmi otevřeně hovořili o svých životech. Vám samozřejmě chci moc poděkovat, že jste přišli navzdory počasí a doufám, že se nevidíme naposledy, protože samozřejmě Žid a zdrav bude pokračovat dál, dokud tady budeme mít nějaké zdravé Židy.